Probudili jsme vás po 20 letech v karanténě. Konečně pro vás máme vakcínu. Co? Náš krizový manažer a prezident pan Babiš už pro vás sehnal vakcínu. Pro všechny nad 70 let. A kurva. Přines mi jedno točený. Ano, samozřejmě. Pardon, ale co je to točený? Pivo, zrska s čepicí. A všechny hospody jsou podle Fleglova mrazákového zákona uzavřeny. Zakázal i tu naše beráku. Teď vám vezmeme DNA, připravíme biopas a naočkujeme. Naočkouj, seru. Za pomluvu očkování máte týden zákaz vstupu do papírnictví a levných knih. Prostě ji nechci. Zákaz vstupu do divadla. Víte, vakcína je samozřejmě nepovinná dle Blanického kodexu. Počítejte ale s tím, že už si nikdy nekoupíte nové spodní prádlo. Pane, píchněte si laskavě do ramene nebo do prdele vakcínu, ať můžeme opět žít jako normální humanisti. Andrej, tohle už je nějak zamotaný. Markeťáci tě nakonec přinutili ukrást i ksicht Landovi a Šmuclerovi brejle? Žádná krádež, tohle je dokonalé spojenectví, jsme přirození vůdci, společně nám lidé věří a už se ve všem shodneme. Krom Danových posledních Alp. Ale Orlík je v pohodě, ten tady pouštíme dětem.